co tady? Stro, 100, pravá 8. Třicet levá 4, odboč do levé 4. 100, levá 4, odboč. Hej, 100, levá 4, odboč. 30, pravá 3 za balík. 100, levá 5 minus za gumy. 70, levá 1 málo. 100, pravá 5 za balík klouže. 30, levá 6 odboč. 30, levá 0. 300. Za gumy. 70, pravá 4 za gumy, do levé 4, 200, do levé 4, 200, 200, pravá 5 odboč, 200, levá 8, 30, pravá 8, tedy odboč za gumy. To už máme za sebou, od. Jo, 7.